Dobrý den, vítejte na našem kanále ZK Chess Play a kdo je to tady? Ano, se svým skvělým ksichtem. Ano, jsem to já, i když takhle moc nevypadám, takovýhle břišáky, nemám takovýhle hezký dres, nemám, což je každopádně úplně jedno, ale tohle je moje postava, jmenuje se Andrej Polas a nevím, jak jsem sliboval, tak sérii na FIFU, nebo sliboval, no, spíš jako by mi nic jiného nezbylo, protože nechci natáčet pořád samý strategie. A rozhodně mě to zajímá, jak na to budete reagovat. Samozřejmě, mluvil jsem o tom ve Vimfu. Doufám, že už jste to Vimfo viděli, jestli ne, tak máte smůlu. A co to je? Nejbližší cíle. Tyto zápasy již odehrány. No, takže průměrné hodnocení v zápasech. O, dobře, já nad statistiku. Splněno, asistence, minimálně jedna. Nedal jsem. Já spíš ty góly střílim. A úspěšnost střel 25%. To je super. Takže nějaký skóre, jo. Poslali jste mi nějakou zprávu? Ano, ano. Tady mimochodem se všimněte, jak jsem dobrý, jo. Že příliš mnoho karet, no, dostal jsem červenou za to, že jsem jenom někoho asi přišlap, nebo já nevím, co jsem mu přesně udělal. Ano, tady nemůžu hrát, a nebo tady už můžu hrát a tady někdo zraněn z týmu. Tak, a to je každopádně jedno, protože vy byste to stejně pochopili, protože to nehrajete. Jenom tak k historii toho hráče, já nevím, jestli to tady bude vidět. Tak. Tohle ne, tak tady to vidět nebude. Tak původně jsem měl hrát za jeden tým v té britské lize, v té první lize, ale bohužel to nevyšlo, protože jsem prostě mě tam de facto se mnou nebyli spokojený, nebo já jsem ani snad zahrál jeden zápas, ten jsem totálně posral samozřejmě, takže nebyli se mnou spojený, tak mě dali někomu na hostování, dali mě k ním. Měl jsem z nich mnohem větší peníze u nich, tady u toho Covern City, navíc tady ty peníze za nic neutrácíte, což jako já nevím, co s nima dělám, jestli se strkám do kapes pod trenky, nebo já nevím, válím se v penězích. Jako sklíček skrblík samozřejmě, ten byl nejlepší v tomhle tom. Takže prostě dostávám tady víc peněz, asi nějakých 8 tisíc, tam jsem dostával 7 tisíc, tak jsem samozřejmě chtěl jít na to lepší. A mám tady zápas s Benfordem, což je super. Jinak mimochodem zkrátka mýho hráče ZKC jsem napsal, protože to nechtěl vzít Pola, nebo Polas by to vzalo, jenomže já jsem přesně věděl, co to má dělat, takže jsem to udělal tak. No, dáme hned zápas, budeme ovládat hráče. Mimochodem, teďka zrovna před tím vlastně zápasem jsem měl jenom jeden zápas, kde jsem se snažil naučit nový takhle ovládání pomocí šipek, protože ono to podle té myši je hodně na houby, jo, takže střílem takhle pitomně do těch terčů, jinak bych se trefil, teda samozřejmě bych se trefil bez tý, kdybych měl tu myš, říkám, jo, to přestřelím, ano, ano, takhle přesně jsem to chtěl udělat, to já jenom abych se vám napínal a teďka pojď, nádherná střela, ano, přesně terč, super, teďka to kopneme tamhle, tak a oh, tyč, tak to samozřejmě bylo úmyslně, tak pojď, nádherně, jinak mám číslo 15, nevím, jsem si vybral 15, bylo to jediný, co na mě asi zbylo, jo, super, a ještě bych se dali ten poslední, to se mi nikdy nepovedlo, dát myslím všechny, hop, oh, double, jo, tak to je super, a nevím, k čemu byl ten double, jakože to šlo od břevna, nebo co, tak super, nasčítaj se mi body, až se mi teda body, už mám bronz, to je super, a jenom bronz. Tak nic no, každopádně jsem to udělal, takže to je super, takže mám to takhle, bronzová úroveň dokončena, a co je jako další by mě zajímalo, no to se dozvíme až někdy příště, protože teďka už nemůžeme, pustíme se teda na zápas, takže jsou tady typy toho ovládání, je s tou myší a klávesnicí, anebo jenom s klávesnicí, samozřejmě já to hrál s myší a klávesnicí, samozřejmě v pozadí slyšíte Jardu Bosáka, tak toho vám přeruším, a ono se to prej na recenzích, co jsem četl, tak prostě všichni nesnášeli to s tou myší. Já jsem to s tím hrál docela dobře, jsem to hrálo. A zjistil jsem, nebo jsem se chtěl domluvit, to jsem vám taky asi říkal v tom Vimfu, že jsem se chtěl domluvit s jedním tím let's playem, že jsem spolu natáčel multiplayer, ale multiplayer jde natočit, jenom tam prostě se nehraje, tam nemůžete mít tu myš a klávesnici, tam můžete mít jenom klávesnici, tudíž hrajou to takhle, no. Každopádně teda vrhneme se k zápasu, takže hrajeme s tímto hrajem, s Birminghamem, nebo něco, ne, to není Birmingham, to by byla trošku jiná liga, ale tak, bo, jiná liga, to by bylo no tak, tak pojďte, musím ho stihnout. Ono navíc, když to hrajete ještě s tou myší, tak ten to BA pro je takový blbý, že tam hrozně vám vždycky utíká, hrozně se unaví ten hráč, za to, když takhle stojíte. Ještě, jestli jste si teda všiml, tak hraju v útoku, jo, to asi jsem nám nemusel říkat, že, dobře, no tak k golmanovi, co ty vymyslíš, pojď přihrávka na mě, ano přesně, tak, i když teďka asi jako se zrovna nehodí v téhle době hrát tadyhle FIFU, když je samozřejmě mistrovství světa v hokeji, teda jestli ještě je, a mělo by být, když tohle vydávám, protože to chci vydat nejpozději ve středu, nebo, no, asi tak, no, ve středu, teda asi ve čtvrtek, to by bylo asi tak, kdyby to nevyšlo, a pojď, pojď,
Pojď, vyžaduju střelu, vystřel, vystřel a dáš gól. Vystřel. Ne, on dal tyč. A dorazí to, dobře on, kámoš, to je borec tohleto. Baker dal gól. Mimochodem nejsem takový dobrý střelec, mám jenom 3 teda góly z asi nějakých 6 zápasů. Na jeden jsem dokonce chyběl, protože jsem dostal tu červenou. O, na koníčka mě vzal, to je super. To je super borec. Jo, podívejte se, jo. Tyčka a hlavička. Jak tam všichni na ní skočili. Podívejte se, jak ty hráči na ní skočili a bum a všichni sletěli a on jediný to vydržel, jo. Podívejte si, to bude možná dobře vidět. Jo, a teďka podívejte se na něj a bum, všichni na ní skočili, všichni spadli a on až potom. Tak, dobrý. Tak, potom. Tak. Pojď. No tak, ještě jsem nepřišel na to, jak se sprintuje upřímně, takže tak asi. Možná, že se nějak blbě sprintuje, nebo já nevím jak. O. No tak, to ti nemůže vzít, pojď, seber mu to. Pomalej. Ono často se stává u těchhle z těch jako, u těch týmů, jako já nevím, jestli jsem druhá ta anglická liga, nebo jako, já nevím, jak se přesně jmenujou, jo, ale samozřejmě ta, co je po Premier League, tak ta druhá, tak jestli jsem v ní, nebo jsem ještě v nějaký horší, protože teďka jsme nejlepší v tabulce, samozřejmě. Pojď takhle, otočka, nádherná, bum, přihrávka, tak to byla nádherná kombinace, výborně, a teďka hop. Ne, to jsem posral, jsem šel do několika hráčů, jsem si myslel, že to dám. A teďka jsem to sebral výborně. Pojď. To. Počkej, co to byl offside, jo, nebo... takovej centimetrovej, škoda. Škoda, vypadalo to dobře docela. Pojď. Pojď nádherně hlavička a pošli, no tak jeho si poslat nemusel, mohl si poslat mě, ale to je jedno. Jak, jestli teda to tak, pojď. Fantastická šance. Pojď, nádherně, ne, škoda vedle. No a dobře jim tam chytá ten golman, nebo dobře chytá, on zatím pustil jeden gol, takže nějak moc dobře nechytá, ale tam docela dobře šel teda do té šibenice. Ještě mě vždycky dostává v té hře, že třeba nějaký úplně tady ten tým nejhorší na světě, třeba ve švédské lize dokáže tyhle tam hráč udělat nůžky, když prostě tak je dá ty nůžky, což je hodně zajímavý, jako nevím, jak to přesně, ale vím, že takhle by to asi nefungovalo, když si vzpomenu na českou ligu, která asi od té třeba švédský nebude až tak špatná, tak mimochodem, jestli to nevíte, tak tady není o česká liga, takže ani slovenská, Slováci, nevím, to líto, ale není tady slovenská liga, ona snad ani, oni mají ligu, určitě mají ligu, to bych je urazil, ale teďka jako přesně nevím, jak se ani jmenuje ta slovenská liga, jak naše se jmenuje Synot Liga podle sázející společnosti, která má vždycky takový ty chytrý sázkařský rady, jestli to znáte, takový ty typu, všichni sázející sázejí na 70% na tuhlectu. A jako, že ty lidi občas ani nenapadne, že to prostě je tak udělaný, abyste si sadili a nejlíp prohráli, protože pak ty peníze dostane ta sázející společnost, tak občas lidi normálně věří, že to tak vážně je, což je hodně zajímavý. Možná, že to tak jako možná i je, ale já bych spíš tipnul, že ne, protože samozřejmě oni z toho chtějí mít prachy. Tady to, nevím, kde je hlavní sponzor britské ligy, ale tak asi nějaký. Asi Snickerska to nebude. Snickerska to nebude, to asi si můžeme tipnout rovnou. O, nádherná, to jsem nečekal. Jo, vidíte nádherný skoro nůžky. No, tak nic, tohle nedělej. O, škoda. Pojď, nesmínec. No, škoda, to jsem mohl zachytit. Jsem v offsideu, to je super. Pojď, vem mu to. On mu to nevezme. Pojď. On tam stojí a on na něj kouká, no to je super. To je pěkný. Jsme rozhodně chtěli, aby takhle tam to... Ne. Dobrá. Ještě teďka taky problém, že... Jo, a docela nejsem unavený. V téhle době, kdybych to hrál s tou myší, tak už to mám půlku toho ty unavenosti, nebo jak se to tady jmenuje. Ono samozřejmě to dole u toho jména, u té zkratky ZKČ. To jsem poslal tohle. U toho, když máte tam dole, tam mám dokonce napsaný, jak jsem úspěšný, jsem 5,9, což vůbec není dobře. Není vůbec dobré. Ono hodně vám to stupne, když dáte třeba gol. A když vám třeba budou chtít přihrát hráči. Pojď dobře, nádherně pošle ho. A gol, vystřel. Oh, nice. Asistence jsem dal. Tak jo, tak super. Už jsem splnil ten úkol s asistencí, který jsem dát vůbec nemohl. Takže super, pojďte do toho rohu. Všichni se běhneme jako největší na gangbang do rohu, tyve. Jo, a kouk. To bylo tak uchylný, jak do něj najel, tyjo. To je, jestli tady to ještě uvidím na to, u Vegasu, když to budu renderovat a vzpomnu se, tak vám to tam pustím znova. To
to fakt vypadalo tak hrozně uchylně. Uchylně, ty jo. No, vy jste si toho možná nevšimli, jste se na to nespomněl, ale tak já vám to potom ukážu. Ne, kam jsi to přihrával? Já jsem nechtěl, aby jsi to tam přihrál, já jsem chtěl, aby on mi to přihrál, ale tak to je jedno, já jsem nevěděl, že on to nestihne. Pojď, pojď. Jinak občas tady jsou fakt takový legrační bugy, no, třeba, že hráč běhá přes hráče, nebo na YouTube, jestli vám to, jestli, já nevím, jestli to přímo ještě je, protože možná, že tam není, ale byl tam normálně bug, kde se všichni hráči se běhli do prostřed hřiště. Ne, to je offside, to je offside. No, já jsem pořád jsem v offsideu. 6-5, to není moc dobrý to. No tak, pojď. Jsem tam teda na hostování, takže snad se vrátím, no, v příštím kole. Ne, to jsem nechtěl zase, já běhám do toho offsideu, no, ono takový, pojď. Dobře, hop. To je tričky, to neumíš, co to neumíš? A já musím stejně přihrát. Ká, pojď. Nádherně. Pojď, tak to bylo pěkný. Tak, aha, my se teďka motáme, to se motáme a škoda, tak nemotáme, tak to brzo skončilo. Tak. Pojď, počkej. O, to bylo nádherný. Hop. Ne, já nevím, jak sprintuji, já bych tam jinak sprintoval, ale jak jsem na to nepřišel ještě. No, ježiš, jsem to mohl sebrat, co já jsem zase blbnut, jo. Tak jo, a vedem aspoň 1-0, což je úspěch docela. Tak máme tady Flanka a Bakera a já jsem ještě gol teda nedal, což nevadí samozřejmě. Ale Brandworth City je docela dobrý. Docela se nám daří, přímě. Tak a góly, takže se podíváme tady to, no. To, jo, to byla ta hlavička, na něj spadli a nikdo z nich se nerozbil. A teďka tady to. Ano, to byla moje nádherná asistence. No, oni to neukážou, ale to jsem nádherně asistoval. A ne, tady to jsem neasistoval, to předtím. To je každopádně jedno. Takže uvidíme, jak se hraje na jejich hřištích. Já už si to přesně nepamatuju, kdo je přímo pod náma, protože ono se to docela střídá. Každopádně my konstantně vyhráváme, takže to je super. Tak. Tak už se rozehrálo, pojď. Já možná do příštího dílu, já nevím, jak tam moc silně bude slyšet ten Jarda Bosák, doufám, že moc ne, protože kdo chce slyšet Jardu, když jsem tu já samozřejmě, když teda, nevím, jestli zrovna jestli na tohle dívají nějaký Slováci, jestli ví, kdo to je Jarda Bosák, každopádně takový komentátor, a gól! Jej, to je lava, on to minul. Podívejte se, jo. On to vede. A přímo ani tu tyčku nedal, to je škoda. Tak, pojď, v klidu. No, tak jo. Já vám fakt musím přijít na to, jak se sprintuje, to bych se mohl podívat do dalšího dílu a teďka, nádherná klička, to si je motám. Oh, to byl faul, trošku pane rozhodčí, jo, dobrý, byl na mě faul, to možná nějaký bodíky nahoru. Jo, je žádná, dobrý, jsem to zkusil, napadl jsem to do prvního hráče. Oh, ten to taky zkusil. Oh, tak nic, no. Jo, vidíte, jo, já tam vždycky udělám takový, jakože se to pokusím to sebrat. Jo, už to bliká červeně, no, tak to není moc dobrý. Nebo proč mě to přidalo, tak to je super. Pojď a pošli ho. Ano, přesně jsem chtěl, aby si udělal. No, tak dobrý, tak nic, no, tohle jsem nechtěl. Teď jde o to, jestli sudí. O, tak, pane rozhodčí. Střídání, nestřídá mě, dobrý. A to je, počkat, to je náš tým? Jo, to byl, myslím, že náš tým. To nebyl ten jejich, ty mají takovýho toho divnýho ptáka. A oni ty jejich, nechci říct erby, jo, ale on to fakt vypadá jak erby, ty britský znaky těch lídrů de facto, nebo těch, jakoby těch týmů. Jo, teda až, no i ta Chelsea trošku vypadá jako znak a i ten, ale tady ty nižší soutěže, fakt ty starý kluby tam mají takový erby hrozně složitý. Ježíš, to jsem nechtěl. Pojď, jak se sprintuje? Teďka by se to hrozně hodilo, zjistit, jak se sprintuje. Tímhle ne, tečkem taky ne. Možná kvěčko, Ečko, teďka mě napadá. To je vedle Včka, to by mohlo být takový, to bylo na nějakém rychlém přístupu. Mě nestřídají, dobrý, tak to je v pohodě, to mě nějak nezajímá. Ne, tak to asi nebude kvěčko, Ečko, to by bylo divný. Potom, pojď, ne, takhle ne, tak pojď. Škoda, ale pěkná střela, nedrž se za hlavu. Mochodem, občas se tady stane a to mě úplně dostalo, jsem zrovna hrál
tady ten zápas předtím, tak jsem dal prostě nějak náhodný týmy a hodilo mi to zrovna, prostě na náhodu mi to hodilo Čechy a Atény, jako ty jsou Atenyakos, nebo jak nějak tak se to jmenuje, a ty normálně Češi hráli proti mně, že jo? Škoda, škoda. A ty Češi hráli proti mně a normálně Hloušek nebo někdo nedal gol. Takhle prostě, no já vám to tady ukazuju, jenom že mě nevidíte, já to nemám zapnutou webku. Normálně dal takhle ruce na hlavu a stál tam. A normálně já jsem s golmanem, já jsem to ještě nevěděl, jak se vyhazuje u golmanu jakoby z ruky ten míč. Tak já jsem to vyhodil těsně před ním a on jak tam měl ty ruce, tak prostě byl v tom skriptu a nemohl hrát. Tudíž já jsem to vyhodil přímo před něj, od něj se to odrazilo a znovu jsem to sebral. No tak, pojď. Nemůže. Krucina, ale já fakt musím zjistit, jak se sprintuje. To jinak jako prostě nejde, no. Oh, dobře on. Ne, dobrý. Dobrý obraný zákrok. Oh, nice. Pojď, kámo. Dobrý, dobře jsem to vymyslel. Pojď, no škoda. Pojď. Škoda, že to budeme a on to trochu pokazil, tak jo, aspoň nějaký úspěch to měl. Pojď, nesmí. Oh, no, já tam stojím taky, tak pitomně, že jo, za nima. To je čistý zákrok a navíc se mu nabízí šance. Jo. No a já jsem se tam zrovna musel předklonit, co se tam, nebo on se tam musel předklonit, já nevím. Dobře, sebraný míč. A může rozehrát. No, dobře, nabíjenutý, pojď. No, tak aspoň, že tak jsem měl spíš centrovat. Každopádně jsem si to chtěl urvat, zkusit pro sebe, nic se nepovedlo, stejně tak to nevadí. A půlka, že je zápas za námi? Či co? Offside, jo. Tak to je dobrý. Mě zajímalo, jak mohl dát offside přes celý hřiště. Takovej milimetrový offside, no to je divný. Dopadně to jedno. Flag, no, tak budete stříhat nebo co? Jo, dobrý, nejsem to já, takže v pohodě. Tak pojď, kamo. Pojď. A on to přihraje zase na druhou, že? Jak já to mám vědět? Jo, nádhera a vystřel. No, škoda, to jsem spíš ještě měl, aby mi to přihrál, to je každopádně jedno. Vedle hřiště, to nevoní, to je škody kopec. Pojď, takhle musíš trénovat, hop, běhat kolem dokola, to je nejlepší trénink. Tak, ježíš, zase offside, jako obvykle. Či je pro mě teda docela i normální, i když hraju normálně fotbal, tak jsem docela často v offside. I když nehraju útok, což je hodně zajímavý potom. Což je hodně divný potom, když proti vám hraje záložník, který je většině v offsideu. No. Bohužel, já se nemůžu pomoct. O, pěkně, škoda. A já tam musím jim pomoct, nebo co? Pojď a nádherně. No tak, on jich tam bylo moc. Tak pojď, nádherně. Ne, no tak, to jsem udělal blbě, to jsem nechtěl jemu, ale nikomu jinému přihrát a on sám se potom nenaběh, takže to bylo jedno. Oh, jsem to napálil přímo do hráče před sebou, super, a vlítlo to do publika míč, tak to je super taky. Pojď na mě, hop. No, škoda, to vzal ten přede mnou. Nic, seberte mu to, no tak, teď on to. Si vás tam, no on si je tam udělal jeden hráč, no to je super. O, nádherně sebral. Hop. No, to jsem teďka přihrál pitomně zase, jako obvykle. Vlastnost dlouhé vazování. To jsem docela jako proč, když jsem nic nevhazoval. A ježiši, on tam zastal tenhle centrapák. Jo, já jsem omlem mačkal na myš, tak mi tam objevoval se ten. Hop. A krucinál. Kennedy. Seberte mu to. Mám pitomý průměr. No, tak tohle byla nádherná akce. Pojď, nádherně. Dobře, máme míč. Je tam nějaký? Jo.
pojď, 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 a tam nikdo není, že jo, on stojí až za ním. To je škoda, což je škoda, což je škoda. No, teďka jsem to zase blbě bránil, že jo, tak on tam udělá takovou trpajznu. To bylo nádherná zachycení, ano, přesně tak. Jarda Bosák říkal, jste ho teda slyšeli, já nevím, jak jsem to přesně nastavil. Kennedy, Smith, já ti tu nechci. A půlka, takže jo, tak jsme zahráli zápas, super. Covent City, Bradford City, souboj dvou měst, Coventry a Bradfordu, zvítězili jsme slavně 2-0, super. Tak co teďka? Jo, to byla ta tečka, to už nemusíme mít za sebou. Tak jo, 67, docela dobrý, docela v pohodě. Střelba, asistence 1, jenom jednu mi započítali. A počkat, já jsem dal taky jenom jednu, co blbnu. Nejlepší hráč byl tady ten. Tak nic, no, pokračovat. Oh, co to je? Den přestupů. Co to je zas? Čo, celková útrata hodin zbývajících, co to je? Poslední den přestupů, ona to se mě netýká. Aktivizace, co to zase je? Hodin zbývá, jo, jasně, že jakoby se něco stane. González, hráčů prodáno, to mě celkem moc nezajímá. Co tam ale dávají, celková útrata. Přijet jako kolik jsme získali, nebo co? Že to trochu nechápu. Já nejsem takový dobrý. Jo, tady vidíte pola, jméno, adresu, ale ZK, že jsem si změnit nemohl. Co to je zase, jít zpět na upravit hráče, a já chci prosím vás z tohohle escape, ano, jít. Ne, tak, takhle pokračovat. Tak teda, a co se mě tak týká, poslední den přestupu, vždycky tam něco přibyde, jako za tu hodinu. Ok, tam je celkem, ježišmarja, ano, pokračovat. Já se vždycky potom překliknu, ale k čemu mi to je, jako hop. Poslední den přestupu. Přihozně měli vybrat, no tak dáme pokračovat, že jo. Já nechci něco udělat, asi 15 milionů, což je pěkný, 15 milionů Eček, to doma nemám, ani z YouTube Money to snad nikdy mít nebudu, nebo myslím si, že nikdy mít YouTube Money ani moc nebudu, to je celkem fuk. Tak pojď, 29, no to je pěkný. Pořád tady nechápu ten smysl toho, proč to tady mám, ale tak každopádně se můžeme podívat. Odchody prodáným hráčům, ne, to je super, tak. Srpen, sobota, 31. srpna. Je, to končí prázdniny, to není moc veselý den. Jerry Maputio jde někam, to mi je celkem fuk. A poslední minuta a nějaký novina, má nějaká nová zpráva, to mě zajímalo jaká. Tak, podíváme se. Poslední den přestupového období. Termín pro zaslání přestupových dokladů ligovým orgánům uplynul, super. Jakékoliv probíhající přestupy, které dosud nebyly ukončeny, nebude možné realizovat v tomto přestupovém období. Celková dnes vynaložená částka byla 8, to bylo hodně Eček, 84 nebo 85 milionů Eček, jestli to chcete zaokrouhlovat. Každopádně se podíváme, archiv zpráv, vítejte v týmu, to mě moc nezajímá. Tak jo. Tak super, každopádně já tady ukončím díl, vždycky bych to udělal třeba jeden zápas, jeden díl, nebo možná dva zápasy, tam ještě nevím, tam ještě uvidím. Každopádně tak, já spíš chci vědět vaši reakci, takže ji tam nezapomeňte napsat, mě by hodně zajímala, takže super. Switch down, co to je, jo, Capital Cup, a my hrajeme kdy druhý kolo, to ještě nevím, protože to hrajeme to příští, ne? Jo, my hrajeme to příští, hrajeme ten Covent City, však se podíváme ještě na kalendář. Tak hrajeme, jo tadyhle, tak hrajeme, tady hráli Češi s tima, Češi s Němcema, samozřejmě mě nepozvali, že jo, protože já na to nemám. Já nejsem ještě taková skilla, abych tam mohl, to je takhle, to je září, takže ještě budeme hrát a jsou nějaké ještě super věci. Je tady pohár ještě snad, ne? No, no ještě budeme hrát s Portsmouthem, no tak to už je, ne, to ještě není liga. Jo, tady hraju s Nizozemcema, což je super, co mě netýká, a tady s Irama. Nic. Rusama hrajeme s Nizozemcema zase, protože to je už nějaká jako liga, nebo to je pořád ještě jenom přátelák. Mezinárodní zápas, to není přes nějaký evropský zápas, rozhovor pro tisk. Počkat, no rozhovor pro tisk, kdo by mě taky chtěl v tisku, že jo, tak to nemá, se na to dívat nemusím. Takže každopádně, tady se vám chci poděkovat za to, že jste se dívali, jestli se vám to video líbilo, nezapomeňte ohodnotit lajkem. Budu rád za každou vaši ozvěnu na tenhle díl, takže mějte se fajn a těším se na vás u dalšího dílu, takže čau.